Vážené kolegyně, vážení kolegové, dneska je mým hostem opět Vašek Manina a podíváme se na zařízení, která nám zajistí, že budeme jako učitelé při online výuce dobře slyšet. Vašku, proč nemůžeme pro online výuku využít klasické mikrofony, které jsou součástí dnes každého notebooku, iPadu a dalších zařízení? Jirko, při běžné výuce, kdy sedíš před tím notebookem přímo a jsi třeba připojený přes Teamsy, tak samozřejmě to použít můžeš. Děti tě asi dobře budou slyšet, ale na druhou stranu zase budou slyšet i takové ty hluky okolo, jako třeba zvuk klávesnice. Někdy to může působit rušivě. Takže první, s čím nám tohle může pomoct, eliminovat všechny ty ostatní ruchy a opravdu jsme slyšet jenom my, jako, jak mluvíme. Ale kdy je to důležitější? V situaci, kdy třeba od toho notebooku potřebuješ odejít nebo od toho tabletu a máš ho třeba od sebe několik metrů a seš u tabule, tak potom ten mikrofon už tě nevezme. Takže tohle je opravdu strašně moc důležitá problematika. Jasně, to je taková klasika, že jo? Když začíná nějaká online výuka, tak vždycky začínáme sem slyšet a tím, že máme kvalitní mikrofony, nemusíme tohle asi řešit. No a co tedy využít kromě těch již vystavěných mikrofonů? Jaké typy zařízení vlastně máme k dispozici? Tak úplně to nejlevnější a nejjednodušší, co bych doporučil, tak je to, čemu se říká klopový mikrofon nebo taky lavalier, který používáme i my. Máš ho takhle připnutý a on tě snímá. No ostatně můžeme si udělat takový malý pokus. Teď k vám mluvím z klopového mikrofonu. A teď mě snímá mikrofon kamery, která je ode mě vzdálená zhruba 4 metry. Tak já myslím, že ten rozdíl byl celkem jasně slyšet. No to si se ještě neotáčel ke kameře zády, že jo? Což se často bude dít ve škole, kdy prostě potřebuješ na tu tabuli něco napsat. To je pravda. A je to i přirozené se otočit zády, je to prostě jako v té běžné výuce. A nebo se nějak hýbu, nebo třeba u tělocvikářů je to taky hodně jakoby důležitá věc. Takže samozřejmě ta vzdálenost je víceméně pořád stejná. Já mám někdy problém s klopovým mikrofonem, že prostě někdy jsou tam slyšet i takové ruchy, jako třeba syntetické oblečení, které jakoby šustí někde vedle toho mikrofonu? Tak samostatnou kapitolou potom je, jak se ten klopový mikrofon vlastně připevnit, na co si dát pozor. Tadyhle ti s tím hodně třeba pomůže tato ta ochrana, to je takový jako molitán, pěnová nějaká hmota. A vždycky ho musíme připevnit tak, říká se, že by měl být tak zhruba, já nevím, 15 cm od úst. A pokud možno, aby se to nedotýkalo právě třeba nějaké klopy nebo toho oblečení. Jo? To je všesměrový mikrofon, ten klopový? Většina z nich je, o tom, o čem se budeme bavit, tak většina z nich jsou jakoby všesměrové, takže si ho můžeš třeba různě natočit. To taky někdy vidíš i u těch youtuberů, že ho mají třeba jako vodorovně. Jo? Takže s tím se dají celkem dělat zázraky, pořád tě snímá. Hodně třeba instruktoři v tělocviku to dělají, takže si to nalepějí nějakou páskou přímo jako na hruď, nebo jde s tím dělat jakoby hodně. Okay, takže to byl klopový mikrofon. Jaké má výhody, nevýhody? Tak výhoda je určitě ta, že je slyšet pěkně to, co říkáš a nejsou tam ty ruchy okolo. Když použiješ ten nejlevnější drátový, tak ho můžeš si připojit k tomu notebooku nebo k počítači a seš hezky slyšet. Ale musím tu chvíli sedět furt. No, to je právě ono. Takže druhá věc je, že když seš dál od toho zařízení, tak je už lepší se poohlédnout po nějakém klopovém mikrofonu, který zároveň jde připojit do nějaké takovéhle bezdrátové stanice, která má vysílač a přijímač. Takže já jsem si třeba tady na ukázku připravil takovou levnou dvojici. Co to znamená levnou? Levnou znamená, tak aby to bylo ještě kvalitní, takže tohle to třeba stojí okolo 4000. Mm-hmm. Jo? Je to přijímač, vysílač, má to v sobě akumulátor, nabíjí se to tady přes USB port
A hezké na tom je, že do toho můžeš připojit vlastně takovýhle mikrofon, jo, takže když už nějaký máš klopový, tak si to připevníš třeba na tělo a je tady přímo na to vstup, anebo když nechceš, tak si připojíš přímo tuhletu věc, tenhle ten vysílač, a ono to má v sobě mikrofon. A zase můžeš si ho dát vodorovně nebo svisle nebo doklopit tak, jak ti to vyhovuje. Jak kvalitní je ten mikrofon, který v tomhle zařízení je? Pro účely online výuky bych řekl, že je nadstandardně kvalitní. A na tenhle ten mikrofon já jsem ho vybral, protože je dostupný a že vím, že na něj točí docela i známí youtubeři český. A ta kvalita fakt jako je dobrá. Mm-hmm. Je také docela jednoduchý na obsluhu. Vidíš, že tady není moc ovládacích prvků. Když ten učitel je třeba hůř slyšet, tak si to může takhle ubrat nebo přidat. Je tady taková jednoduchá indikace pomocí těch LED diod. Takže ten vysílač mám připevněný na sobě. Můžu si ho takhle někam připevnit. Zapojím do notebooku? Tak, přijímač zapojíš tady třeba do notebooku, nebo někdo rád točí třeba na mobil, nebo na nějakou kameru. Měl by si dát pozor na jednu věc. Pokud to připojuješ do nějaké kamery, tak vždycky to bývá nějaká 3,5 jack, ale je to takzvaný TRS konektor. To znamená, má tady jenom tenhle ten jeden kroužek. Jo? A mobilní telefony a tablety používají TRRS, tady jsou ty kroužky dva, jo? Takže na první pohled to vypadá stejně, ale tady toho je víc. Mm-hmm. A to je důležité, jo? Použít ten správný propojovací kabel, aby ti to ten mobil nebo ten notebook snímal. Tyhle redukce jsou součástí balení? A tyhle redukce většinou bývají součástí balení, a nebo je ten výrobce dává jako příslušenství, stojí to třeba 100 korun. Jo? Dobře, takže to byla první možnost, nebo další možnost vedle klopového mikrofonu. Mimochodem, pojďme udělat ještě takovou odbočku k náhlavním soupravám. Ty velmi často učitelé používají při výuce, nebo co jsem takhle nějaká videa viděl i na YouTube. Jak je to s náhlavními soupravami? Není to pohodlnější, než tady mít na sobě připnutý nějaký mikrofon? Tak náhlavní soupravy jsou hodně oblíbené, používá je hodně učitelů. Je to nějaký rušivý element, který prostě máš připevněný na hlavě. Takže když už náhlavní soupravu, tak určitě bych doporučil nějakou bezdrátovou, protože aby tě to moc neomezovalo. Vždycky já doporučuji takové zařízení, které toho učitele jakoby nejmíň brzdí a o kterém v podstatě neví. Proto mám třeba rád tyhle ty staničky, protože vlastně ty si připneš a za minutu nevíš, že je tam máš. U té náhlavní soupravy vždycky máš něco na hlavě, cítíš to a je to i vizuálně rušivý takový prvek, takže když třeba se to použije při té hybridní výuce, tak ten učitel prostě má na sobě nějakou náhlavní soupravu, je to vidět, působí to rušivě, může to působit rušivě i na ty děti, co se dívají ve třídě, i na ty, co se dívají přes počítač. Když už náhlavní soupravu, tak je určitě dobré nějakou takovou, která nepůsobí moc rušivě a je to podobné, jako když třeba v Lidlu ke kase, tak taky ten člověk tam nemá sluchátka na obou uších, ale má jenom na jednom, aby mohl komunikovat přes tu náhlavní soupravu a zároveň snímal mu aspoň jedno ucho ten ruch toho okolí. Takže určitě náhlavní soupravy jsou kvalitní také a většinou teda bych doporučil nějakou tu bezdrátovou, protože ta svoboda toho pohybu je tam jako větší. Dobře. Takže to jsme se podívali na náhlavní soupravy, nebo respektive řekl si o nich, jestli jo nebo ne, spíš teda ne, to chápu. A pak tady vidím ještě jedno moc pěkné zařízení, to je co, prosím tě? To je to, co už jsme jednou představili v našem webináři a je to, řekl bych, takové velice jednoduché zařízení, ideální do školy. Je to vlastně taky vysílač a přijímač, takže i když to chceš použít tak, jak já to tady teďka mám, tak tuhletu kostičku s tím mikrofonem si připneš zase někde do klopy a ten učitel
je velká výhoda, že rovnou vidí tady na tom displeji, jestli mluví na hlas, jo, když teďka budu křičet, tak už vidím, že to je v tom červeném, jaký je stav baterie, jo, nebo tam jsou akumulátory, jestli se ty zařízení spárovaly. Prostě takhle to jenom zapneš, připneš si to a jedeš. Nemusíš vůbec nic řešit. I když seš naprostý like a o zvuku toho moc nevíš, tak z tohohle dostaneš dobrý výsledek. Můžeš to připojit k počítači, můžeš to připojit zase třeba k mobilu nebo ke kameře. A když by si opravdu chtěl použít ten klopový mikrofon, tak tohleto zároveň má vstup pro klopový mikrofon. Ale není to nutné, protože už ta vysílací část v sobě mikrofon má. Přesně tak, jo. Jak daleko ty dvě stanice musí být od sebe? No, tak všechny ty... Aby to fungovalo dobře. Mhm. Všechno to, co tady ukazuju, tak funguje na stejném pásmu jako Wi-Fi, 2,4 GHz. To znamená, tam ta vzdálenost reálná, když jsem viděl testy, tak třeba bylo 20-30 metrů klidně. Ale záleží na tom, jak je to okolí zarušené. Takže řeknu třeba sídlištní škola, kde prostě je hodně Wi-Fi z okolí, tak bych řekl, že to třeba funguje spolehlivě na, řekněme, 10 metrů. Takže jo. Ve třídě úplně bez problému. Fakt jsme to testovali už v mnoha školách, v mnoha třídách a vždycky to teda bylo bez problému. Dobře, tak to bylo poslední zařízení a mě by teď zajímalo, když se dívám na film, tak je důležitější obraz než zvuk. Ale když probíhá nějaká online výuka, tak co je důležitější, obraz nebo zvuk? Tak já bych řekl, že důležité je oboje, ale že se spíš obejdeme bez obrazu. A někdy dokonce musíme, protože třeba to internetové připojení ani neumožňuje, aby všichni ty účastníci měli video, byli vidět. Nebo třeba ne každý má webovou kameru. Takže bez obrazu to jde, ale bez zvuku to jde o poznání hůř. A říká se i, že lidé vám třeba ve videu odpustí spíš nekvalitní obraz, ale neodpustí vám nekvalitní zvuk. Takže zvuk je určitě 50% úspěchu. Díky moc, Vašku, za dnešní webinář. Sice je zvuk důležitější, ale my se v tom posledním díle podíváme na kamery, které můžeme při online výuce využít. Děkuji za pozornost. Všechny důležité odkazy najdete dole pod videem a těším se na vás při dalším dílu.